Dobrý večer, tady za chvíli začnou události. V úvodu návrat turistů z havarovaného autobusu zpátky do Čech v Chorvatsku, ale stále zůstává náš zpravodaj Jan Moláček, živě se přihlásí už za okamžik. Nejprve ale 24. červnové události, jasné a spolehlivé pro vás. Dobrý večer vám u nich přeje Jolana Voldánová. Většina českých turistů, kteří přežili sobotní nehodu autobusu na Chorvatské dálnici, se vrací domů. Dopoledne pro ně vyrazil. No a Jan Moláček, reportér České televize, teď přímo z letiště v Zadaru, odkud odletěl speciál se zraněnými českými turisty. Je ne... No a armádní speciál se zraněnými Čechy by měl kolem půl osmé přistát na brněnském letišti. Petr Albrecht je na místě. A ještě závěrečné schrnutí známých faktů. Kromě 28 lidí v by po přistání vojenského speciálu v Praze k Belích, tedy někdy po 8. hodině, měli vystoupit zástupci ministerstva zahraničních věcí i vojenského zdravotnictví. Briefing od vysílá ČT24 živě. Ministr financí Miroslav Kalousek v dnešních otázkách Václava Moravce ostře skritizoval práci české policie. Řekl, že snaha policie stíhat kvůli nákupu letounu kase jeho stranickou kolegyni a bývalou ministrní obrany Vlastu Parkanovou je útokem na demokratické mechanismy státu. A dokonce varoval před náběhem na policejní stát. Krize v eurozóně a problémy s čerpáním peněz z unijních fondů to jsou hlavní rizika, která ohrožují plánovaný deficit. Zdravotně handicapovaní se bouří proti eskartám. Úřady práce je začnou rozesílat už koncem tohoto měsíce. Sloužit budou k výběru sociálních dávek z bankomatu i k platbám v obchodech. Postižení, hlavně ti, kteří se neobejdou bez cizí pomoci, ale argumentují, že je to změna k horšímu. Doteď jim peníze chodili složenkou domů. Novým egyptským prezidentem bude Muhammad Mursi, kandidát islamistů z muslimského bratrstva. Ahmada Shafíka, bývalého premiéra svrženého husního Mubaraka, porazil o necelá 4%. Kvůli obavám z nepokojů panují ve většině egyptských měst tvrdá bezpečnostní opatření. Psychiatři z Pražské vojenské nemocnice spustili pro pacienty unikátní novinku. Speciální tým sester se o lidi z duševní nemocí stará nejen na oddělení, ale nově i doma, po té, co nemocnici opustí. Vlastní terénní psychiatrický tým zavádí ústřední vojenská nemocnice vůbec jako první v Česku. V Praze dnes ve dvě odpoledne skončila rekonstrukce nehody Romana Janouška. V březnu lobby... Slovenská policie zná pravděpodobný motiv střelce, který minulý týden v Hurbanovu zabil tři lidi a další dva zranil. Městský policista Milan Juhás podle spravodajského serveru SMSK nezvládl tlak spojený s výkonem své profese a rozhodl se vzít spravedlnost do vlastních rukou. Podrobnosti má náš spravodaj v Bratislavě Ladislav Kerekeš. Historicky první ostré střelby raketami na bezpilotní letadla v Česku. Protiletadlová brigáda ničila letící cíle raketovým kompletem krátkého doletu Bofors ve vojenském prostoru Boletice v Jižních Čechách. Předtím museli vždycky na střelnice do zahraničí. Je to přesně 70 let, co nacisti vypálili osadu ležáky a 52 jejich obyvatel zavraždili. Prezident Václav Klaus dnes na pětním schromáždění pronesl projev. Poválečný odsun Němců podle něj představovala logické vyústění tragické etapy vzájemného vztahu. Ležáky i lidice zaplatili v roce 1942 za atentát na řížského protektora Heidricha. A teď přímo na místo za podrobnějšími informacemi a taky za Michalem Klokočníkem. Michale, jaký vzkaz poslali přítomní světu svou účastí na pětě?